uber druhou. Tak já půjdu tak. On si ho šup, fuk. Počkej, kurva, pomalu, vole. Jako tady tohle chycení, tohle jsme nejeli, ale jako to je hezké. Jako jo, je to dobré. Plámeš ten, že jako víceméně, jako to je jedno, jak se tam dostaneš, jako to. On říkal, on už aj z toho to jde, dívejky, ne? On si přechytl tu ruku tu. A super, pak. On je prastej, vole, pak. No? Kde to? Kde? Hop, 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 ještě jednou. Tady, tam. Super. Další, když přijmu jde. Počkej. Hop. Ještě jednou. To jsme. Hop, loket. Ne, neudělal jsem tam hop. Hop. Tady mu zlomí ruku, že mu dáš ruku do jeho ksichtu. No. Pak si ho otočí a tady za ten loket tvojeho. Tu on narve, tady tím, když je povolaný, už ho čutne, tady znovu dá tu ruku. Super. A už jdete sem. Dobré. A teď tu ruku sunete sem. Jo, že se dostanete vlastně na toho člověka úplně tak jednoduše. Ty vole, ale tady bere růze, tak si vidět. A tady drž, dívej, tady ho pas. Jsem omezený, že mi dáme nemě, to dneska. Jo, a tady ho bere sem. A jdeš na zem. Vlastně tady tu. A teďka z toho pojedu dál, jo. Musíme spadnout nějak, aby si tě tam zajištění. Tady z toho, jo? Jo. Já půjdu sem, ne? Jo. Může žít, bude? Jo, já se vyklidu, půjdu sem, ne? Teď si tě zhodím. Jo, půjdu tady takhle. Jo. Teď půjdu žiju v noci, jo? To bude dát dost. To bude žloktem. No, to dostačí. A nebudeš tam. Ano. Víš? Sakrej si hubu to. Ne. Já se podívám tady se na letem. Aha. Jsi dál ode mě. Jedná mi vezi, že to nepochyčuju. Jenom vlastně. Hop. Teď. Dáš tu vám žádné. Jo. Ty nevěříš, jo. A teď mi můžeš to, jo. Tam. Tak, dobře. To. A vždycky se vytáčí, jo. Ano.
Ne, dolů tu, mi chytáš do předu. Ještě jdu dolů tu. Ještě ho písu dál. Že to je prostě mě nevíš. Co? Ano. Ale to nebo jenom od hlavy. Ano. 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 Super. Super. Já. Já už jdu tam nebo? To je z boku. Ale to je z boku. Jo, jo, jo. Co? Jo, zase. Zničíš se doma. A ještě je to zvláštní. Tady toto je ta otevřená klapa, která se nám projde do šáfra. A zhodí mě. A čas se pokusil mohu? A zase, co to máme u tě? Tam je. Do vítězna.